Vine tu by měl radost. Pierre Brice. Jak modré, jak krásné. Voda je voda. Oh, pardon, zelené. Tibek. Krásná vás stříbrná. Čistá. Jaká voda teče? Krásná. Jezera krásná. Tam to je veliký slav. Veliký vodopád. Byla nádherná, asi kapr. Viděli jste nádherná. Smerče je vás najdělá. To malací zvířátko. Je tady divý. To malací zvířátko. Poklad už odvezli. Hezky, rybenky, jak si mluví. Ještě. A na stejné místo to hází. Čipka, až nazvípeme. No, Gavíženka. Lápenatá. Co to je? Nic. Podzim se blíží. A tady rosa. Rosa. Malý prštavba. 18 metrů, to je větší. Podívej se, jak prvý malý prštavba. Neskutečná modrá.